Radši se jsou na roztrhání. V seriálu významných podniků na umělém kanále pokračovali tentokrát kanoisté svým mistrovstvím republiky. Ze 650 účastníků se nejdříve radovali posádky více místních lodí. Na čtyřkajaku vyhráli Borbély, Becker, Botlo a Šmídl ze športového klubu Policie Bratislava před pražskou Duklou. Dnes se závodilo na 500-metrové trati. Zlaté medaile v singlech získali kanoisté Petr Procházka a kajakář Attila Sabol. Titul mistrů republiky patří i pětici Krejčí, Hamtil, Grospič, Fuxa a Semecký na kanoji lokomotivy Nymburk. Na dalších místech skončili KV z Praha a Hradec Králové.